dnešního videa. Dnešního videa bude reakce na cringe český TikTok. Taková kompilace krátká. Jo, začínám zase natáčet a doufám, že vás to bude bavit. A jinak budeme koukat na mobilu. A jo, mám webku, abych nemusel mít program s tou hnusnou webkou, protože je to pak extrémně zasekaný a nedá se na to skoro vůbec koukat. A každopádně webku budete mít někde v rohu, abyste taky viděli to moje video a můžeme jít na to. Takže to spouštím. Začínáme Ondrou Vlčkem. No prostě Ondra, co bychom k tomu víc řekli, prostě Ondrášek. Se natáčí na TikTok tohleto. Ale furt je to lepší než Ondra Vlček, musím říct. Dobře, to nebylo tak cringe. Tak tahle pěst skončí pod tvým okem. Tak, teď jsem byla tlustá. Jo. PVK, co bych chtěl, tamhle celý dětský hřiště a můžeš si tam jít poslouchat z toho tvýho nice boje, tuhletu, víme co. Takový klasický TikTok, no, prostě nevím, jestli se tomu dá vůbec říct cringe. To už tam bylo, halo. Ale ten Kajumi, to je něco tak strašného. Má jmenek kamion, který jede po české dálnici a začí TikTok. Má temno. To je Venda, ne? No. Ahoj, já jsem Terka a jsem TikTokerka. Jsem rozkošná holčička, dej mi To je Ondy. To je Ondy. tanec, vypadám jak postižený kanec. Špeky mám jak prase, přibrala jsem v pase. To je dobrý. Lip-sync video na TikToku je úplně normální. No tam ještě dobrý slomo celkem tak. To bylo dobrý. Dobrý aktor. Tak video není nic moc, ale písnička dobrá, umíš si vybrat. Ondy, stiskni, otoč. Tam bylo, že je plešatej. Jo. Nesnáším ty videa, na který jsem sem čekat, abych se na ně mohl kouknout. Dobře. OK, tak tohle to nebylo moc pěkné. Ten má bicák. Bicák dobrý, ale telefon. To byla nějaká Nokia 3310. Je to hrozný. Jak je tam zavináš to nepochopíš, tak to nepochopíš, prostě to nepochopíš.
A teď. Já teď... Reklama! Oh, nice. Já vám teď řeknu něco. Chtěl si něco říct. Končím nahrávací program na mobilu a jdeme se teď chvilku kecat na webku. Jak vám chtěl říct, dejte mi odběr, like, sdílej mě svým kamarádům, ať mám hodně odběratelů a dalšího videa, čau. Jinak další video bude Mobile Legends. Jo, protože no to mám prostě takový teď období, že mě to baví, takže vyjde takový lolko na mobil a čus.